Ahoj, děti. Strana 60 nadepsaná F5 je zakončena cvičením 5, což je slovní úloha a tu vy určitě zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video. No a já vám po nějaké chvilce, kdy to vyřešíte sami, nabídnu svoje řešení. Tak fajn. Nejdříve jste si taky přečetli zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Hele, je tady graficky znázorní, já si zrovna připravím pravítko. Tak, čtení. Honza uběhl závod za 14 minut. Vítěz závodu byl o pět minut rychlejší. Kolik minut trvala cesta do cíle vítězí závodu? Jo, tak tady cítím kulišárnu. Tak, nejdříve to pravítko, potrhávám si otázku. Od začátku, to znamená od velkého písmene až na konec, k otázce, takže k otazníku. No a jdeme vyhledávat informace do zápisu. Takže Honza ten uběhl závod za 14 minut. Dobře, píši čtrnáct a s kratkou jednotky min. No a zrovna si to tady znázorním na to graficky. Tady 10, 11, 12, 13, 14. Takhle. Jo, 14 minut. Možná tak. Obtáhneme. Zapíšu 14. Tak. A teďka ten vítěz závodu byl o pět minut rychlejší. O pět minut a pozor. Rychlejší. To je více nebo méně. Půjdu. Jo, měl delší čas, anebo měl kratší čas? No když byl rychlejší, tak asi to stihnul trochu dřív, měl kratší čas, takže takhle by to bylo stejně. A je to o méně, o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět méně. Takže já si to tady takhle, to, co mám vypočítat, vy už to teďka víte. Zaprvé jste to počítali, a teď už je to tady také vidět. Takže opět, no ale, to se mně se musí vejít méně. No možná, že jsem tam neměl tady ty jednotky psát. Jo, ale výpočet, teď je tam psát nebudu. 14, opět méně, minus 5, rovná se. 9. Takže 9. Hm, jasný, on musel to stihnout dřív, když byl vítěz. Otázka, kolik minut trvala cesta do cíle vítězí závodu? Takže kdybych chtěl odpovídat opravdu poctivě. Vítězí závodu trvala cesta do cíle 9 minut. No a to se mi sem nemůže vejít. Takže budeme asi muset trošku vybírat. Já bych si tady vybral jenom to. Vítězi. Na začátku věty. Velký písmeno. Pozor. Měkké i, vítězi, e, záčkem, z, další měkké i. Tak, vítězi. A začínáme dole. Nebo začínáme napojujeme. ví tě -zi vítězi. No a teďka to závodu trošku nechám být. Mám strach, aby se mně to sem všechno vyšlo. Vítězi, ale trvalá cesta, to do cíle už bych tam nedával. Trvala. Trvá. Lá cesta kolik? To jsme vypočítali. 9 a tohle udělám minut s kratkou. Min. Hele, měl jsem moc velký strach. Možná, že jsem tam klidně mohl to vítězi závodu nebo ještě do cíle. Jedno z toho by se tam vešlo. Ale dává to smysl. Jak to vyřešili oni? 14 minut o 5 minut méně. 14 minut 9, vítězi závodu trvala cesta do cíle 9 minut. Tak, to si myslím, že všechno by se tam určitě nevešlo. Já jsem to udělal takhle, myslím si, že je to správná odpověď. No a jak jste to udělali vy? Podobně, že jo, byl problém, co tam na ten řádek napsat.